Jak to vidíš? Ty jako hodláš usnout? Jak to vidíš? Halí, belí, no, koně, vzelí, hele, hele, vzelí a hřibátka v Petrže. Ty sleduješ ty zprávy, jo? Na té nově. Teďka bude reklama. Teď to vypadá na reklamu. A pak bude NHL. Jo? Jo? Halí, belí, hele, hele, koně, zelí a hří, bátka v Petrželi. Madence tam vytahuje máma v Radavice. No. Halí, ale, ale, belí, hele, hele, koně, zelí. A hřípátka? Hřípátka? Petrželi. No. A nechceš už spinkat, Týnule? Nechceš? Ne jo. Nevypadá to. Ty se to držíš jak provazy. Ty se to držíš jak provazy v rinku, tady tu ohradu. Tak. No hele. Hele. To ti teda povím, hele. Tak už spinkáme. Týnule, spinkáme, jo? Dobrou noc.